čím se řídí otáčky? Toto je plyn? No. Toto je předstih, toto je vzduch, no. Takže vzduch, plyn a předstih. No. Jo, úžasný. Udělejte si řadu. Přátelé, Libiš byl kdysi nazýván holandským malířem. To říká se proč, umělec, holanděn, proč? Kvůli té barevnosti, protože on dokázal sladit žlutou barvu se zelenou, červenou, se žlutou a dokonce do toho dalo hodně chromu na těch posledních modelech. Takže vlastně ta kombinace, která se normálně do světě nedělá, jaba byla červená a jedeme. Dobře, pojď sem ke mně. On se pochůbil, jak o tobě taky vědí. To je náš trojkář, přátelé, on se začal stydět, to nic. Takže budeme sedla, přátelé, můžeme u toho vejít zase, my budeme odjíždět, jde Mondiák, kde vám Libiš chodil. Ano, ale to už všichni, kde se motorkám, to už jsem říkal dvakrát, ale ono se jim nechce, no.
Prezidenta.